Takže už máme doménu, na kterou můžeme ty naše stránky pověsit, ale ještě k tomu potřebujeme jednu důležitou věc, a to je právě takzvaný webhosting. Co to ten webhosting je? Webhosting je prostor. Prostor, který si vlastně pronajímáte. Co to znamená? To znamená, představte si, že každý registrátor má takovýhle regál. A vy vlastně u toho registrátora, když si koupíte doménu, tak k ní si můžete ještě koupit kus tady toho regálu. Jo? Třeba dejme tomu, že vy si koupíte tohleto vrchní patro. No a co, jako proč to vrchní patro potřebujete? Proč potřebujete kus toho regálu? No, potřebujete to proto, že ty vaše stránky, ty vaše webovky obsahují nějaký text a ten zabírá nějaké místo. Ale hlavně obsahují obrázky a ty obrázky zabírají největší místo, pochopitelně. Dobře, text není tak velký, ale obrázky jo. No a ty obrázky a ten text potřebujete jako někam umístit do nějakého prostoru. Takže vy potřebujete, vy si takhle pronajmete ten prostor a takhle si tam prostě nafrkáte všechny ty vaše stránky, včetně těch obrázků. Jo? A to znamená, že vy musíte mít možnost ty vaše stránky, ten index.html, styly.css, kontakt.html a tak dále, musíte být schopni někam vložit. No a když to chcete někam vložit, tak to znamená, že to vkládáte někam, kde je nějaký prostor k dispozici. No a ten prostor, tomu se právě říká webhosting. No a kde ten webhosting pořídíte? Pořídíte ho u registrátora. Jo, protože tam pořizujete doménu, tak dává smysl, že tam pořizujete webhosting. Protože vás tady tohleto, co jsem vám tady vysvětlil s tím regálem, tak ve skutečnosti to není pochopitelně regál, je to takový velký počítač, který musí říká server a vy si jakoby pronajímáte část toho serveru. Jo, vy říkáte prostě tuhletu část toho serveru, který má prostě obrovský místo, dejte mně a spojte to, připojte to k mojí doméně. To znamená, že vy potřebujete doménu a k tomu potřebujete webhosting, to znamená část toho serveru, část toho prostoru. Jo, zjednodušeně řečeno. To znamená, já tady vyskočím z prezentace a pojďme se podívat. Jo, třeba když půjdu na Vedos, tak tady si dám webhosting a tady už mi to jakoby nabízí, tady mají za 33 korun měsíčně, ale zase musí to platit na rok, to znamená, že ono to bude nějakých 480 korun. Ale zase není to zase až tak obrovská částka, ale chápu, že 480 korun už jako třeba pro studenta není úplně jako málo, ale když byste se ho chtěli vyzkoušet, tak určitě doporučuju. Takže tady dáte objednat, pochopitelně zase webhosting si kupte kdekoliv, jo, u jakého registrátora, ale musíte mít pokud možno doménu i webhosting u jednoho registrátora, jo, ať se prostě nějaký přesměrování, ať to nemusíte nastavovat a tak dále, je to zbytečný. Vyberte si jednoho registrátora a u něj si kupte jak webhosting, tak i doménu. A tady jde o to, že často u těch registrátorů v procesu toho objednávání se vám už budou snažit jakoby vetspat ten webhosting, tak ho můžete jakoby rovnou i v procesu objednávání domény rovnou koupit. Ano, pokud to takhle jde a jste s tím jako OK, s tou cenou toho webhostingu i s tím registrátorem, tak to klidně udělejte. Jo, není to problém a uděláte to hlavně jako najednou. Jo, tady už teď, když na Vedosu chceme koupit webhosting, tak už se nás to ptá, hele, musíš být prostě majitelem nějaký domény, máš nějakou? Jo, tady, kdybychom si objednali doménu na Vedosu, tak tadyhle nahoře máte login a heslo, takže v e-mailu, když tu doménu zaplatíte, vám přijde login a heslo, tak se přihlásíte do administrace. A je dobrý ten webhosting objednat z té administrace, protože už nebudete muset zadávat fakturační údaje a takový ty nesmysly, které už jsme jednou zadávali, a rovnou si to prostě z té administrace objednáte. Jo, to je úplně to nejlepší, co můžete udělat. Tady byste to zase vyplnili. Takže byste museli dát tu doménu, kterou máte registrovanou. Jo. A tady bychom dali to no limit, 33 Kč za měsíc, to nám bude stačit na nějaké vyzkoušení. Tady to si myslím, že ani nebudeme potřebovat. HTTPS, OK, v pohodě. Verze PHP nás teď nemusí zajímat, protože my děláme takzvané statické stránky, to znamená, že jsou stvořeny pouze jazykem HTML a CSS. Až k tomu budeme přidávat PHP, které nám tam bude dělat, jakoby generovat různé věci a odesílat formuláře a podobně, tak nás ta verze PHP už bude zajímat. Nastavit záznamy na DNS server Vedos, to znamená, že ta doména směřuje jakoby na ten web hosting. Jo? A prostě je to propojený, jo? Že máte obojí, prostě máte u Vedosu. Tady
Můžete přecházet i od konkurence, to znamená, pokud byste doménu měli u jednoho registrátora a chtěli přejít k jinému, protože se vám ten registrátor nějak nezdá, taky to jde. Jo, a víte cenu 480 korun. Jo, odsouhlasíte, pokračovat v objednávce, ono vás to provede prostě těmi kroky a prostě máte webhosting. Je důležité, abyste ten webhosting hlavně měli prostě připojený k té doméně, jo, ne jako zvlášť, ale k té doméně. Takže doporučuju, pokud u VDOSu, pokud byste to chtěli prostě všechno dělat u VDOSu nebo u jakýkoliv jiného registrátora, buď to registrujte jak doménu, tak i kupte webhosting v tom jednom procesu, protože ten registrátor vám to tam bude určitě nabízet, a nebo si kupte doménu, přihlašte se do administrace u toho registrátora a z té administrace kupte ten webhosting. Jo, ať to máte pojištění, že je to opravdu prostě v jednom krásně. No a to je vlastně všechno, co potřebujeme. A v tuhle tu chvíli, jakmile už máte ty dvě věci koupený, doména a webhosting, tak už máte všechno pro to, abyste mohli ty svoje stránky dát živě. A já vám v následujícím videu ukážu, jakým způsobem.